krásný odpoledne, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dayblogu. Dneska to není moc krásný odpoledne, k tomu se hnedka dostaneme. Každopádně faktuální chvíli máme 14.44 a já se tak nějak koukám do toho svého OneNote sešitku, co bych dneska mohl jít natočit, protože včera vyšel soused a tím, jak jsem tady u rodičů, že jo, a nemám tady všechnu techniku, tak jsem docela limitovaný, takže přemýšlím, co točnout. No, napadá mě buď Brawl Stars, ty vole, anebo poštu, s tím, že bych tam dal spíš jako v úvozovkách výplňový video a měl bych potom víc času na to rozmyslet a připravit to další. Každopádně dneska nebudu točit ty Super Mario fakty z trailerů, protože venku je docela hnusně a co považuji jako velikou výhodu mít pokoj na téhle straně je ten sluneční svit. Když je fakt venku pěkně, tak pokoj září, ty vole, vypadá to na videu nádherně. No každopádně, teďka stranou od videí, Amy je v aktuální chvíli na veterině. Byla na operaci, protože sežrala víčko od piva. Jo, nevím přesně kdy a jak, ale vím, že to říkal třeba 2 dny zpátky táta. Od té doby měla průjem jak svině. Takže mezi tím, co jsem já dneska spal, tak se s Amy jelo na veterinu, tam jí udělali nějaký, nevím, ultrazvuk, nějaký prostě zjistili, jestli to tam fakt má nebo ne, protože táta nevěděl, jestli ho sežrala, prostě najednou zmizel. A on jí jako dává hrát si s tím víčkem, protože hlavní je to, že Aminka je teďka zdravá, akorát jí mají ještě na veterině, protože měla, že jo, anestetikum. Takže bude mít zase límeček, protože jí museli rozříznout břiško. Hele, nejhlavnější je to, že je v pohodě, že je zdravá, že to byla asi, řekl bych, lehká procedura, nevím, nejsem veterinář. Každopádně já teda půjdu tady naběhnout na nějaký to videjko, případně si udělat i nějak možná třeba i plán na to, jaký videjka udělat nebo ne, to nevím. Každopádně jdu na to. No ahoj Čindo, čau. Nazdar Čindo. Ježiš, to je tak vypasená. To je blázen, to je blázen. Ahoj. Pojď, tady si dám to tu. Pozor. Nemá límec. No, moje zase límec. Ona teďka bude spát, že jo, protože po narkóze a pod injekcema. Já vám to teďka asi úplně neukážu, ale tady má svorky. To vám ukážu zítra klidně. A takhle prostě leží, no. No, teďka bude spinkat. Jinak tohle z toho měla v břiše. Zátku od piva, vole. Tady kdo ví, co je tohle, nevím, je to měkký. A tady kostičku, vole.